my se chceme obrátit k veřejnosti a domníváme se, že to, co by nás mělo spojovat, je, že hlas každého jednoho z nás je relativně slabý. A pokud najdeme způsob, jak bychom mohli svoje myšlenky a postupy sjednotit, dohodnout se na tom nejpodstatnější, tak se domnívám, že už by to byl silný hlas, který by mohl oslovit zbývající veřejnost, státní zdravotní správu, plátce zdravotní péče. Jak jsem řekl, umělé plicní dýchání používáme, umělé dýchání používáme u našich pacientů naprosto rutinně. Je to zcela dobře zavedená metoda a 80% našich pacientů, kteří dejme tomu s námi stráví dny a týdny, to se jim to zdraví. Ale u některých samozřejmě stav může být neslučitelný se životem a nepodaří se je zachránit. Ale u části pacientů se stav stabilizuje a vyvine se do trvalé podoby. A to je situace, na kterou se tady scházíme. Ty pacienti zůstanou na dýchacím přístroji trvale závislí. A musíme si uvědomit, že oni jsou závislí na ventilátoru, nikoliv na nemocničním prostředí. A je naším úkolem hledat pro tyto pacienty tu nejlepší kvalitu života, kterou mohou mít. Jak jsem řekl, umělé plicní dýchání používáme, umělé dýchání používáme u našich pacientů naprosto rutinně. Je to zcela dobře zavedená metoda a 80% našich pacientů, kteří dejme tomu s námi stráví dny a týdny, to se jim to zdraví. Ale u některých samozřejmě stav může být neslučitelný se životem a nepodaří se je zachránit. Ale u části pacientů se stav stabilizuje a vyvine se do trvalé podoby. A to je situace, na kterou se tady scházíme. Ty pacienti zůstanou na dýchacím přístroji trvale závislí. A musíme si uvědomit, že oni jsou závislí na ventilátoru, nikoliv na nemocničním prostředí. A je naším úkolem hledat pro tyto pacienty tu nejlepší kvalitu života, kterou mohou mít. Cílem našeho snažení je zlepšit kvalitu života těchto pacientů a reintegrovat je tam, kam patří, to znamená k jejich blízkým a rodinám. Asi před 10 lety proběhla v Evropě velká dotazníková akce, která měla jaksi zmapovat situaci ohledně domácí ventilace v západní Evropě a v Polsku. Tvůrci této akce rozdělili pacienty do 3 skupin. Jednak ti, kteří jsou nemocní, mají onemocnění nervového systému, ti, kteří mají onemocnění plic a ti, kteří mají onemocnění hrudního koše. Tuto tabulku já nebudu příliš opakovat, protože řekl to již pan profesor. Tam je ten rozdíl mezi 17 pacienty na 100 000 obyvatel ve Francii, kteří jsou lídrem této péče v republice, evropským průměrem 6,6 pacientů a u nás přibližně 0,9. Jistě se zeptáte, kolik tato péče stojí. My jsme před rokem s paní magistrou Mičudovou, která je dobrou duší projektu domácí umělecké ventilace v České republice, má obrovský zásluhu na tom, jak probíhá, udělali srovnání nákladů na pacienta na lůžku dlouhodobé intenzivní péče a na pacienta, který je doma. A ty čísla byly pro nás zajímavé, že když odečteme dávky sociální péče, tak ten pacient v domácí péči je levnější ročně asi o 1,7 milionů. Takže jak vidíte, tato péče není jenom lepší a dobrá pro naše pacienty, ale je i levnější. Technika a medicína, zejména v tomto století, a už to začínalo na konci minulého století, mohou učinit i spoustu pokroků. Ale aby se to dostalo k lidem, aby se to dostalo do povědomí a tak dále, k tomu jsou zapotřebí, a teď musím říct, občanská sdružení. To prokázali v minulosti, ku příkladu občanské sdružení Cerebrum, které se začalo starat o mozkolebeční poranění. Dále ti, kteří dali dohromady občanské sdružení, které pracuje pro roztroušenou sklerózu, pro myasthenia gravis a tak dále. Když si vezmeme v tomto směru domácí umělou plicní ventilaci, já vám ukážu v tomto směru, že se tomu skutečně věnují nadšenci. Ti tady také budou přednášet. S tím, že ku příkladu paní magistra Mičudová, která se tomu věnuje od začátku, kdy se toho ujalo ministerstvo, což má ke své náměstkovské péči
jako náměstkyně ošetřovatelské péče v Brně v Bohunicích, což je mega nemocnice, tak se tomu věnuje samozřejmě a má 132 pacientů a přednášela o nich naposled, co já vím, na podzim minulého roku. Jak už tady bylo nesčetněkrát dneska řečeno, tak kvalita života pacientů s umělou plicní ventilací je doma nesrovnatelně lepší než ve zdravotnickém zařízení. Ale i vlastně v té domácí péči je potřeba dodržovat určité ošetřovatelské postupy, aby nedocházelo ke zbytečným komplikacím, zbytečným infekcím. A s těmito ošetřovatelskými postupy samozřejmě souvisí používání dezinfekce a dezinfekčních prostředků. Já si myslím, že by vás možná zajímaly nějaké ty statistické údaje. A v současné době je realizováno 82 pacientů, takže je vás 82 doma. 11 bylo neschváleno, 2 jsou pozastavení. To pozastavení je z toho důvodu, že u jednoho pacienta, je to malá holčička, se stav natolik zlepšil, že ventilátor teď nepotřebuje a je doma i bez něho. Nicméně má ho nachystanýho, má se i nachystaný v záloze a kdyby bylo nejhůř a já jí přeji, aby to vydrželo co nejdéle, tak ho okamžitě dostane. A u druhého pacienta je to trochu smutnější, je to malý 4letý chlapec, kterého se rodina vzdala a dětský domov, který přislíbil, že se o něho bude i s ventilátorem starat, bohužel změnil ředitelku a nová ředitelka má jiný názor. Takže chlapeček už je 2 roky v nemocnici a čeká, jestli se najde nějaké zařízení, které by si ho i s tím ventilátorem vzalo domů do péče a nemusel by v té nemocnici být. V současné době jsou 4 ventilátory schváleny, ale vzhledem k tomu, že není žádný volný přístroj, tak pacienti na ně čekají. Ta situace je taková, že doufám, že do konce června budou doma, protože celé to martinium kolem veřejné zakázky a nákupu nových přístrojů se jich zdárně blíží ke konci, takže doufujeme, že to dobře do konce června dopadne. Jedna pacientka je před schválením, jak jsem se teď dozvěděla, tak už schválení odešlo od AFN Brno, takže budeme moct taky dát snad pozitivní zprávu, že bude brzo doma. A bohužel 39 pacientů za celou tu dobu existence, za těch 10 let, které budeme na podzim slavit, tu domácí plicní ventilaci bylo nuceno ukončit. Dohromady tedy bylo 139 žádostí a 121 pacientů bylo realizováno. Paní magistra již hovořila o tom, že program vzniknul v roce 2003. V roce 2007 byla tedy ustanovena ministerstvem zdravotnictví komise pro realizaci domácí umělé plicní ventilace. Její statut a jednací řád je stanoven příkazem číslo 6 roku 2007 ministerstva zdravotnictví. Hlavním úkolem tedy té komise je schvalovat žádosti, které na ministerstvo zdravotnictví dorazí od tedy indikujících zdravotnických zařízení, v jejichž péči je pacient, který je shledán k tomu, aby mohl být na domácí umělé plicní ventilaci. Na podnět tady pana Reinera se pokusíme vám sdělit pár informací o alarmech a poruchách, s kterými se nejčastěji můžete u těchto ventilátorů setkat. Na těch obrázkách jsem použil ten ventilátor VS Ultra, protože jich v oběhu je nejvíc, někteří z vás mají ten nový typ, ten princip je podobný, i ta identifikace závad je podobná. Spíš to bereme jako téma, které můžeme potom někdy u vás probrat detailně, protože ono je to poměrně složitý a ty spouštěcí podmínky alarmu je důležitý znát z toho důvodu, abyste potom byli schopni, když jste sami, tomu pacientovi pomoct, identifikovat prostě, kde ten problém je a rychle to vyřešit, protože opravdu jednoduchým pohledem do skříně zjistíte, že náhradní stroj tam není, tudíž musíme nějakým způsobem zprovoznit tento. Mezi nejčastější onemocnění jsou neurodegenerativní onemocnění, chronická obstrukční plicní nemoc, pourazové stavy. Věk pacientů, dá se říci, že je to půl na půl, i děti, i dospělí, ta široká škála věkového rozdílu je opravdu pestrá. A v podstatě dá se říci, že tedy takové trošku smutnější prvenství mají muži, které zastupují v 65% oproti ženám. Do té doby, v podstatě než byl odstartován projekt domácí umělé plicní ventilace, byli tito pacienti odsouzeni k nadoživotnímu pobytu v nemocnici. Tady na té fotografii je jeden z mých kolegů, který s naším dlouholetým pacientem, dá se říci, že tráví chvíle odpoledního volna. Další výzkumná studie proběhla v USA v roce 2012
kdy tedy v podstatě poukazuje na to, že USA nemá žádné kompletní databáze nebo státní registry těchto pacientů. Proto počet těchto pacientů v podstatě není nikde přesně veden. Pouze se odhaduje na zhruba 20 377 osob, samozřejmě dospělých i dětských pacientů. A studie samozřejmě opět poukazuje na výrazný finanční rozdíl. Byly tam úspory na měsíc za pacienta jednoho 14 520 dolarů. Zvýšení kvality života bylo bezesporné, bylo to podpořeno opravdu všemi výsledky, bylo vidět, že prostě opět má DUPV svůj smysl a podporovalo nebo bylo vyzdvihnuto navázání lepších vztahů rodině, bylo vyzdvihnuté začlenění rodinných příslušníků do sociálního kruhu, bylo začleněno to, že v podstatě se mohli nějakým způsobem chopit svých rolích, které tedy byly do určité míry na spokojení. Moje maminka nelenila, vzala vše do svých rukou a navštívila Aro v Tomérově nemocnici. Mluvila přímo s přednostou Romanem Zazlou, který začal to kolečko administrat a napsal žádost na ministerstvo zdravotnictví a posléze došlo přidělení ventilátoru a propuštění domů, samozřejmě po všech nutných testech, včetně psychologických. A jsem vděčná své mamince, která nezaváhala. A třeba, že to byla další komplikace v soužití se mnou, tak neváhala a vzala se mě zpět domů. Moje maminka nelenila. Vzala vše do svých rukou a navštívila Aro v Tomérově nemocnici. Mluvila přímo s přednostou Romanem Zazlou, který začal to kolečko administrat a napsal žádost na ministerstvo zdravotnictví a posléze došlo přidělení ventilátoru a propuštění domů. Samozřejmě po všech nutných testech, včetně psychologických. A jsem vděčná své mamince, která nezaváhala. A třeba, že to byla další komplikace v soužití se mnou, tak neváhala a vzala se mě zpět domů. Ukázalo se taky, že díky tomu, že mám trachelostomickou kanálu, tak i operace probíhala v podstatě bez problémů. Nebyla nutná tedy tím pádem intubace a zvládla se operace za pomoci ventilátoru, který mi byl přidělen. Taky bych chtěla moc poděkovat za bezproblémový chod ventilátoru a pro mě představitelem AMI, se kterým jsem se setkala, je Standa Vodlička, který je opravdu člověk na svém místě a vždycky okamžitě řešil jakýkoliv problém. No a závěrem bych vás chtěla pozvat na jednu akci, která by se měla konat za 14 dní v Praze na Hořejším nádraží, pokud tedy nebude zaplavené. Doufám, že ne. Já pracuji také pro Asociaci muskulárních dystrofiků, jsem kde tak radě překládám odborné články na našem onemocnění a naše organizace spolupracuje s občanským týmem MDA Ride, které každoročně pořádá benefiční akci. Je to skupina motorkářů, kteří již pátým rokem připravují akci a jejím základním bodem je spanělá jízda motorkářů s tělesně postiženými dětmi, tedy s dětmi postiženými svalovou dystrofií. A výtěžek akce vždy jde na pomoc
lidí se svou dystrofií a také ještě spěli i mě na odsávačku, také Kamilovi Broškovi, který je členem Dechu života, taky na příslušenství k dýchacímu přístroji. Prostě srdečně známe. Možná by bylo dobrý jako na ministerstvu uvažovat o tom, že když dneska například kdyjaký v dopravě asistenční sičák, který čeká na to, že se někdo dobourá, má právo přednosti v jízdě a světla, tak technik, který jede k ventilátoru, žádné právo přednosti v jízdě nemá. A pokud máte překonat 150 km u pacienta, který nedýchá, a paní Siková hodinu ventiluje ručně, zkuste to někdo, ruce budete mít dřevěný po 20 minutách. A ona nemá sestřičku, která přijde a bude dýchat dalších 20 minut, a pak další sestřičku, která bude dýchat další 20 minut. Možná by opravdu stálo za to udělat tady nějakou, řekněme, nevím, jestli to v zákoně je nebo není, ale nějakou možnost, aby pro tyto případy jsme měli možnost zapnout výstražná světla, třeba nemít právo přednosti v jízdě, ale mít právo objíždět kolony a nedodržovat rychlost. Já upřímně řečeno rychlost nedodržuji, když jedu k zákazníkovi, teda k pacientovi, a jednou se mi opravdu stalo, to byla výjimka, že jsem narazil na policejní auto, který mě v zácpě provedlo Prahou. Zrovna k paní Sikové. Ale jinak se to standardně nestává. Děkuji. Já se domnívám, že bude dobré krátce shrnout dnešní den a já se dovolím osobní reflexi, co si z toho dne odnáším já. Já si myslím, že jsme tady viděli přehled vlastně výsledků činnosti za posledních 10-12 let. A myslím si, že je tady na místě poděkovat kolegům z Brna, paní magistře Mičurové, protože to, co se povedlo, je obdivuhodné. Ten celý projekt narostl do proporcí, které nikdo na samotném začátku nepředpokládal. A přesto slouží, takže děkuju mnohokrát. To je první, co jsem tady chtěl říct. Druhá věc, která myslím, že tady je hodná zaznamenání, je skutečnost, že po stránce technické se zdá, že těch problémů je nejméně, protože jsou lidé, kteří jsou to starí, kteří to berou tu věc za svou, kteří chtějí dělat lépe a kteří jsou k tomu dostatečně profesionálně vybaveni. Čili jim je potřeba poděkovat a děkuji zde přítomnému kolegovi, který se o to velice, velice stará. Myslím si, že je velice užitečné, že v předsednictvu, představenstvu občanského sdružení nejsem jenom já nebo kolegyně Drábková, představitelé velkých nemocnic, ale že je tam kolega z terénního pracoviště, protože to nabízí úplně jinou perspektivu našich problémů, který my, kteří jsme vyrostli ve velkých nemocnicích, prostě nikdy nevnímáme. Je to velice užitečné a také mu za to děkuji. Myslím si, že hodně práce zůstává a nelehké práce na ministerstvu zdravotnictví. Je to složitá záležitost, ministerstvo zdravotnictví je v první řadě politická instituce se všemi vlivy, které do toho tím pádem pronikají, a já chápu, že jim to není jednoduchá, ale věřím, že měli možnost se tady seznámit s tou situací a s tím, co především naše pacienty, já stále radši říkám pacienti než klienty, co je tíží. No a myslím si, že v poslední části jsme viděli velice, řekl bych, slyšeli velice působivé příběhy lidské odvahy, lidské vzájemnosti a lidské obětavosti. A to mi dává určitou naději a odvahu, že naše aktivity, že činnost občanského sdružení běh života má smysl. Takže všem děkuji. Seminář byl zajímavý. Setkal jsem se tady právě s jinýma lidma, kteří jsou taky doma na ventilátorech, protože jinak jsme se vlastně neviděli, jenom třeba o dvou lidech na ventilátorech domů, s těma se znám teda osobně, no tak to bylo z tohohle pohledu zajímavý. Další informace pro asi moji doktorku by to bylo taky zajímavý, takže jí předám určitě odkaz na web, aby se podívala právě ohledně kódu a co případně, kdyby měla nějaký problémy s pojišťovnou, takže já myslím, že by to bylo pěkný, určitě třeba zase to ještě spojit s nějakou další akci, třeba jenom jako kdyby byla, nevím, návštěva zámku nebo takhle, a zase by jsme se mohli potkat a poznat se třeba i jako jiní lidé, kteří tady dneska nebyli. Překvapila mi přednáška obsáhla paní doktorky Drábkové.
a i ostatní samozřejmě. A byly to věci převážně, které známe, které prožíváme se všema starostma i radostma. Vlastně potíže nějaký máme sice s těma pomůckama a takhle, ale to je věc peněz. Ale to nevyřešíme, že jo, nebo tak. Jinak to bylo velmi příjemný organizátoři. Vůbec to bylo moc hezky upravený všechno. Bylo to příjemné. Určitě rádi se zúčastníme. Už jenom kvůli dceři, která ráda. I tady, že to je tady kontakt s těma lidma se stejným problémem, takže si můžeme vyměnit zkušenosti a hlavně i kvůli tomu. Určitě se nám to líbilo a budeme se těšit na další setkání.